úkol, který jsem dostal, jsem nesplnil. Je to škoda. Leto si to zasloužilo. Česko si to zasloužilo. S velkým dojetím hodnotil Miloš Říha po příletu do Prahy mistrovství světa. Národní tým v Bratislavě zanechal velmi dobrý dojem. Na medaily těsně nedosáhl. Poprvé od roku 2015 se do All-Star výběru dostala i česká jména a rovnou dvě. Útočník Jakub Voráček a také Filip Hronek, vyhlášený dokonce za nejlepšího obránce turnaje. My jsme bojovali o to, aby vůbec jeho tým ho pustil, on nám to odvedl. On je naprosto skromný člověk a proto mu z toho udělal všechno. Trenér Říha během turnaje míchal sestavou. Ne všichni hráči se v ní udrželi po celou dobu. Tým však držel výjimečně pospolu. Když se ty kusy nehráli nebo hráli míň, tak jsem vůbec nezaslal v kabině, že by se někdo stěžoval nebo že by chtěl hrát víc. A ta parta tam byla dobrá, co jsem jako by dlouho nezažil. A jenom prostě tomu chyběl ten šťastnější konec. No.